Opakování násobení a dělení čísli 6-7, strana 19, cvičení 5. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak nejdříve přečí slovní úlohu. Ubytování v Itálii stálo 49 eur ubytování v Bulharsku bylo o 7 eur levnější než v Itálii a ubytování v Makedonii bylo 6 levnější než ubytování v, jo, tady, v Bulharsku. Výborně přečtená slovní úloha i za pomocí vlajek a než se pustíme do výpočtu a odpovědí, tak si musíme co napsat zjednodušený zápis. Jdeme na to. Ubytování v Itálii stálo 49 eur, takže tady by sta, stačilo jenom Itálie. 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 49, ale já tady napíšu eur. Tady je to dosti důležité. Ubytování v Bulharsku, takže Bulharsko. Bulharsko. Sko, ať nezapomenu na žádné písmeno. O sedm, o 7 eur. A co? Levnější, takže to je více nebo méně? Levnější je méně. Méně, ale pozor, ještě než co? Než v Itálii. Takže šipka směrem k řádku z Itálií. A na třetím řádku bude o Makedonii. Makedonie. Nie. Makedonie, Makedonie. A šest krát. Šestkrát. Levnější. Takže méně. Méně, ale teďka pozor než co? než Bulharsko. Takže do tohoto řádku směřuje. Šipka. Výborně. Takže zápis by byl zápis. Potrhneme, pěkně mě přiskočilo pravítko. Potrhneme, pravítko. Odděláme a jdeme na ty otázky. První otázka, Ačko. Zapíši a přečtu. Kolik eur stálo ubytování v Bulharsku? Takže tady použijeme tento řádek, Bulharsko o sedm méně než, aha, a ještě tento řádek Itálie. Takže musíme porovnávat s Itálií 49, tentokrát ty jednotky psát nebudu, o 7 méně, minus 7, rovná se 49, minus 7, rovná se kolik? 42. Takže dopíši do řádku a musíme si co? Ještě říci odpověď, kterou vy tam nezapomenete dopsat. Za tento výpočet. Takže kolik eur stálo ubytování v Bulharsku? Ubytování v Bulharsku stálo 42 eur. Podíváme se na doporučující. Ano, mají to tady úplně stejně. Výborně, takže takovouhle odpověď tam můžete napsat. Za B. Kolik eur stálo ubytování v Makedonii? Takže Makedonie šestkrát méně než. Bulharsko, a to jsme vypočítali, že 42, takže 42 krát méně znamená dělit 6. 42 děleno 6 je rovná se 7. To bylo levné teda. 7 eur, takže na otázku, kolik eur stálo ubytování v Makedonii? v Makedonii, v Makedonii stálo ubytování 7 eur podíváme se, a an, nebo obráceně ubytování v Makedonii stálo 7 eur. Výborně. Tak, výpočty, a to by nebylo všechno, ještě za C. Ve kterém státě bylo ubytování nejdražší a ve kterém nejlevnější? Takže za C srovnáme podle velikosti, takže 7 je nejmenší, větší je 42, největší je 49, takže nejdražší to bylo zde, v Itálii, potom levnější to bylo v Bulharsku a nejlevnější v Makedonii. Tady bude docela zajímavá odpověď, na tu se teda podíváme. Nejdražší bylo ubytování v Itálii, nejlevnější v Makedonii. Fajn, takhle se to dá napsat. Tak, to by byly výpočty k těmhletěm Zadáním K těmhle otázkám, ale zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. No, můžete porovnávat ještě mezi sebou ceny ubytování, anebo, mě teďka napadá, že byste se mohli zeptat, jestli jste někde cestovali, kolik jste zaplatili, kde, které zemi vy za ubytování, no a můžete podobnou slovní úlohu vytvořit ze svých zjištění z, vašich, z vašeho cestování. Zkuste to.